Vlastně odpoledne, byla celé odpoledne v tělocvičně. Potom samozřejmě se stalo její profesí gymnastika a paní Šinsová je přísná, myslím si, že akorát tak na všechny působí, takže je velice spravedlivá v tom trénování a my jsme rádi, že do této trenérské síně slávy letos vstoupila, byla do ní uvedena a jsme na ní hrozně pyšní. Ukrajinci mohou být pyšní na zatím svoje výkony. Teď je tu další z Ukrajinek, Kristina Pohraničná.